Krásný den, všechny vás moc zdravím a v tomto videu bych vám ráda představila akční nabídku, kterou jsme pro vás připravili na tento měsíc. Najdete tam box Alvea, můžete si zvolit příchuť, jestli chcete raději grape nebo mint. Alveo je bylinné harmonizační tonikum, všichni ho určitě moc dobře znáte a máte ho moc rádi. Slouží k celkovému posílení vašeho těla a na to jsme mysleli při složení tohoto balíčku, aby vám dodalo potřebné vitamíny a podpořilo vaši obranné schopnost. Proto tam najdete také jednu lahev Mastervitu. Mastervit je multivitamínový komplex, obsahuje hlavně vitamíny skupiny B, tedy B komplex. Najdete tam také jednu lahev Aquaphor komplex, který vám dodá obrovské množství vitaminu C, dále také selen a zinek. A v neposlední řadě také dvě krabičky Aquaprev. Aquaprev v jedné tobolce obsahuje tři účinné látky, a to je kolostrum, beta-glukany a probiotika. Věřím, že se vám složení tohoto balíčku líbí a najdete ho na našem e-shopu www.aquna.cz. Můžete si ho také přijít osobně zakoupit na naši centrálu nebo si ho objednat telefonicky na naší infolince. No a já se na vás budu těšit zase v dalším videu. Zatím na viděnou.